strana 3, cvičení 4, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo obsahuje přesně. Tak úloha A. 7 10 tisíců, 2 tisíce, stovky, 3 desítky, 5 jednotek. Tak to si nejdříve rozepíšu. 7 10 tisíců, to je 70 tisíc. Potom k tomu je ještě 2 tisíce. A ještě k tomu 4 stovky a ještě k tomu tři desítky, pět jednotek. Takže tadyhle máme tisíce, sedmdesát dva tisíc, čtyřista třicet pět. Tak, teďka už bez toho rozpisu. Jujda, šest deseti tisíců, ale žádný tisíc, žádná stovka, dvě desítky, devět jednotek. Takže 60 tisíc 29. Tak. Přerušte si na chvíli video a úlohy CDEF zkuste sami. Za chvíli si to společně porovnáme se ře s řešením. Tak. Poctivě jsme počítali, nebo spíš počítali, určovali zapisovali čísla. Tak, podíváme se na řešení. Tak já to mám dobře, no a vy jste jeli 83 985, 93 000 a teďka pozor, 30, 62 801 a tady není, není, takže pouze stovka. Máte to tak? Bezvadný. Takže jste se zase trošku zdokonalili v zapisování čísel.